Venku je 40 stupňů. Váš ventilátor jen přehání horký vzduch z jedné strany místnosti na druhou. A nabídka na instalaci klimatizace Split zněla na 42 000 korun, ještě než jste ucítili jediný stupeň chladu. Existuje na to mnohem jednodušší odpověď a jmenuje se Blizzare. Přenosná klimatizace, která schladí místnost na 15 stupňů zhruba za 60 sekund, bez vrtání, bez okenní sady a bez poplatků za montáž. A než vysvětlím, jak to funguje, jedna rada. Oficiální odkaz výrobce najdete v popisu níže. A u tohoto produktu na tom záleží víc než obvykle, protože Blizzare se neprodává na Amazonu, neprodává se na Aukru a neprodává se ani v kamenných obchodech. Všechno, co na těch tržištích najdete, je buď napodobenina, nebo přeprodejce bez jakéhokoliv vztahu ke značce. Takže co Blizzare vlastně je? Je to přenosná klimatizace, která funguje na technologii výměny tepla Frostcore. Nasává teplý vzduch přes mřížku, vede ho přes 2 chladicí výměníky a za necelou minutu vrací stálý proud studeného vzduchu. Nastavíte si teplotu odkudkoliv od 24 stupňů až po 15 stupňů. A přístroj tu teplotu udrží, i když je venku 40 stupňů. Konec lepivého povlečení ve 2 ráno, konec ložnice, která je v poledne jako trouba. Kondenzát, který při chlazení vzniká, se zpracuje a odpaří přímo uvnitř přístroje. To znamená žádnou odtokovou hadici přes podlahu, žádnou nádržku na vodu, kterou je třeba každý večer vylévat, a nic, o co byste mohli zakopnout. Všechno zůstává hermeticky uvnitř přístroje. Navíc si čte místnost. Inteligentní čidla vlhkosti přizpůsobují výkon vlhkosti ve vzduchu a přesně tohle většina přenosných zařízení dělá špatně. Studený vzduch, který zůstává těžký a vlhký, nikdy nepůsobí jako úleva. Tenhle přístroj řeší obě strany problému, teplotu i vlhkost současně. Dostanete 6 klimatických režimů, nízký, střední, vysoký, turbo, eko a noční. Turbo, když přijdete a v místnosti je vedro k zalknutí. Eko, když chcete mít prostě příjemno bez přemýšlení o účtu. Noční, když chcete, aby běžel celou noc a vy ho nevnímali. Přepínáte mezi nimi z dotykového displeje na přístroji nebo z dálkového ovladače, aniž byste vstali z gauče. A není to jen letní přístroj. Blizzare je zařízení s dvojí funkcí. Chladí až na 15 stupňů a topí až na 45 stupňů keramickým ohřevem PTC, což místnost vyhřeje rychle a rovnoměrně. Ten samý přístroj, který vás v červenci drží v chládku, v listopadu vyžene z pokoje zimu, pohodlí po celý rok z jedné jediné krabice. Co se pokrytí týče, jeden přístroj zvládne místnost až 50 metrů čtverečních. To je obývák, ložnice, domácí pracovna a většina garsonek. A zvládne to rychle, obvykle během několika minut, ne tím pomalým tempem, jaké znáte od poddimenzovaného chladiče. Teď si pojďme promluvit o účtu, protože právě tam se tenhle přístroj opravdu odlišuje. Systém z rozvody promrhá zhruba 40% výkonu chlazením místností, ve kterých nikdo není. Klimatizace Split vás uváže k montáži za 42 000 korun dřív, než vůbec něco ucítíte. Klasická přenosná klimatizace vás vyjde na 16 800 korun nebo víc, plus údržba. Blizzare běží na nízké napětí a chladí jen tu místnost, kterou skutečně používáte, za haléře na hodinu. Žádný montér k objednání, žádné rozvody k údržbě, žádný účet za celý dům na konci měsíce. Aktuální data ukazují, že snižuje náklady na energii až o 75% oproti běžné klimatizaci a jeho provoz vychází zhruba o 90% levněji než tradiční klimatizace. A pak je tu situace, kterou zná skoro každý nájemník. Žádné díry do zdí, žádné pevné instalace, žádné úpravy. Což obvykle znamená žádná klimatizace a další léto jen s ventilátory. Blizzare tohle všechno obejde. Žádná okenní sada, žádná montáž na zeď, žádný elektrikář, žádné vyjednávání s majitelem bytu. Otevřete krabici, zapojíte do běžné zásuvky a funguje to. Přístroj váží zhruba 2 kg, takže ho přes den přenesete z pracovny a na noc do ložnice, za necelé 2 minuty. A když se budete stěhovat, jde s vámi. Ten samý přístroj, který chladil tenhle byt, ochladí i ten další. Zprovoznění jsou 3 kroky. Za prvé, zapojte ho tam, kde pohodlí potřebujete nejvíc. Za druhé, vyberte režim na dotykovém displeji nebo ovladačem. Za třetí, opřete se. To je celý postup. Žádné nářadí, žádný řemeslník, žádné čekání na termín. A je taky tichý. Tohle je přístroj tichý jako šepot, ne to neustálé hučení, které znáte ze starého ventilátoru nebo z okenní klimatizace drnčící v rámu. Lidé ho mají zapnutý při učení, během hovorů a celou noc v ložnici, aniž by je vzbudil. A je postavený s ohledem na bezpečnost, což je důležité, když ho necháváte běžet přes noc.
Má ochranu proti přehřátí, ochranu proti přetížení, ochranu proti zkratu a mřížku proti opaření na straně topení. Co říkají skuteční majitelé? Blizzard má hodnocení 4,7 hvězdičky napříč více než 1700 ověřenými recenzemi. Přičemž 97% hodnotících říká, že by ho doporučili kamarádovi a přes 8000 zákazníků ho už používá. Co se ceny týče, jeden Blizzard stojí 2899 korun místo 5798 a dvojbalení to srazí na 2329 korun za kus, což je plná sleva 60%. Doprava je zdarma a rychlá, zboží je skladem a připravené k odeslání. Takže ještě jednou, protože právě tohle vás skutečně chrání. Oficiální odkaz na Blizzard najdete v popisu níže. Jen na tom odkazu je exkluzivní akce z YouTube, sleva až 60%. Jen tam je 30denní záruka vrácení peněz skutečně navázaná na vaši objednávku. A jen tam je skutečná zákaznická podpora, kdyby bylo potřeba něco vyřešit. Objednejte jinde a koupíte si napodobeninu bez záruky, bez dohledatelné objednávky, bez lhůty na vrácení a bez kohokoliv, komu byste zavolali. 30 dní na vyzkoušení ve vlastních pokojích, ve vlastním horku a možnost poslat ho zpět za své peníze, pokud to nebylo, co jste chtěli, má cenu jen tehdy, když je záruka skutečná. Přes oficiální odkaz je. To je Blizzard. Chlazení i topení v jednom přenosném přístroji, bez montáže, bez vrtání, bez potřeby něčího svolení a účet za elektřinu, který vás netrestá za to, že chcete mít příjemný pokoj. Jestli jste se celé léto potili, protože pořádná klimatizace byla moc drahá, moc trvalá, nebo prostě zakázaná tam, kde bydlíte, tak tohle je ta verze, která konečně sedí. Odebírejte a brzy na viděnou.